Nazdar lidi, tady Beoušek a vítejte u prvního gameplay na hru s názvem Cikán z lesa. Schválně, jestli z vás někdo zjistí, jak se ta hra jmenuje, já ji nějak pojmenovat nebudu, já ji prostě pojmenuju Cikán z lesa. A to je úplně úvodní mise, a nebo úvodní nějak začátek hry, a já tady mám jenom klučinu, toho mýho malého cikánka, pojmenujeme ho třeba, nevím, Fero. No a Fero je v lese a absolutně nic jiného o něm nevím. Prostě je to ztracený cikán v lese a já můžu pouze šipkama se hýbat doprava doleva a můžu skákat a to je všechno. A uvidíme, kam se Fero z lesa dostane. Hele, bedna, nechceš ukrást? Ne, počkej, tak vytáhni to, ty šuldo. Obla, Prý to byla hra hodně velmi zajímavá, proto jsem si řekl, že ji musím rozhodně vyzkoušet. Ale podívejte se na cikána, jak šplhá. Šup. Fero doprava. Fero doleva. Kam teď? Snad si neznovím Maxny. Hopla. Dobře on. Dobře tomu dává, Fero, dobře tomu dává. Svítí mi oči. Hele, loď. Skočíme na to. Musím říct, že to ovládá velmi zajímavě. Prostě jenom šipkama a má to takový plynulý engine, takovou plynulou jakoby fyziku těch pohybů, že to je fakt dobře udělané, že tam nějak asi ragdoll nějaký tam je, nebo nevím, co to má, co to využívá za engine a za funkce tady ta hra, ale můžu tu loď nějak zrychlit, že do ní narazím třeba. Op. Tady to čvachtá a já už jsem na konci. No a co teď? Počkej. Počkej, jako to jsem jako skončil? Já chci jít dál, vole. A jo, já tu loď můžu vzít a můžu dotáhnout sem. To já jsem vůbec nevěděl. Jo, takhle. Teď můžu šplhat tady, to je zajímavý. Kurde, podívejte se na toho opičáka. Hop! Normálně prašivej opičák. Leze nahoru a rovně se nezmlátí nohy. A nezmlátím. Zmlátím tady nějaký sovy v lese. Ale to prostředí je úplně napínavý. Tady slyším nějakou sovu. V dálce. Počkat, to se mi nelíbí. Toho já jsem si všiml, to byla pazna byla. A hop, to je mají pas na medvědy. Hop, dobrý, doufám, že jsem to tak udělat měl, abych si nezlomil haxny. Člověk tady musí dávat pozor v lese, že jo. Co to je, můžu to zežrat? Hop. Oh, ježiši. Já jsem to věděl. Dobře já, kurňa, bylo to byla logická hádanka přímo uměrná inteligenci. Bojím se, že už víc toho nezvládnu. Pojď cigánku. Já, cigánek strapatý, cigánek klapatý, chytnem ho za paty. Ne. Jou. Uf. Chlupatá koule. Ten nemá nějaký ořech, ty vole. Má chlupatý varle od Negra. Zatím se cikán drží a musím říct, že ta hra vypadá opravdu zajímavě. Takové různé nástrahy tady na mě čekají v tom lese. To je vysoká tráva? Normálně, Negr se schoval v trávě a není ho vidět vůbec. Co je tady na zemi? Jsou nějaké kameny? Což to je dobré. Tady máme nějaký interaktivní objekt. Hop. Počkej, můžu? Můžu nějak otlačit? Aha, já jsem umřel, jsem se utopil. Jak to, že cigán neumí plavat? Cigáni se bojí vody?
Ne. Ne. A sakra. Jak to má? Ne. Neger se zas utopil. Já nevím, jak to mám přelézt. Počkej, proč to nechytneš a neplaveš s tím? No, to je nějaký složitý, kurňa. Pane bože, cigáne, jeden posraný. Jen to dělej. Hop. A je po mně. A je po mně. A já jsem si... a já jsem si myslel, že když to tam tu bednu třeba proštouchnu trochu. Hop. Počkej, teď. Ne. To se nedá. To se normálně nedá, já se na to nemůžu vůbec chytnout. Co to má znamenat, kurňa? Co když tu bednu vytáhnu úplně? A dotáhnu ji semka. Že tady je provaz. Můžu... Co kdybych vyskočil ten provaz? No, to bude ono. Kurňa. Beo. To bude určitě ono. Rozhoupej se. Čekej. Hop. No. Kurňa, Beo. Do piče. To je přesně... Jež, nehře, chytni se. To je přesně vonče, já jsem se toho bál. Hop. A tady to zlomíme určitě, divé. Jep. Je to doma. Rozsekám se teď. Ou. Jak jenom zavřel ty oči. Jak jenom zavřel ty oči. A zase znova? Jak znova? Když jsem to zhodil, tak to by se mělo uložit, ne? Tak aspoň vím, že Negr nepřežije tady tu vejšku. Pojď, Fero, les. Hop. Ne, počkej, vlastně kecám, já to musím rozhoupat. A doleva a doprava, ukažte cikánský tenisky, napni. Hop. Ty vole, jak napíná ty tenisky. Hop. Jo. Už to chtěl pojebat tu větev úplně. Zhodíme stromeček a vracíme se dolů. Tak jsem to přežil. Tak a máme tady... Jo, já ho tady můžu klásně hodit tu kládu. Počkej, jakže ne? Plavem, ne? A jsem tady! A jsem tady, já už jsem se bál. To je on, co se pokračujeme dál. Udělali jsme záhadu. Ale tady nahoře nějaká past. To bych měl asi zhodit. A! Oh, pavouci! Prašivý pavouci, co to bylo? Tarantule hnusná. Mě to asi bude chtít jemnout. To je sice super, ale víte, co mě zajímá? Mě zajímá, jak já dostanu dolů tu past. Tady nahoře je past. Tady. A ona musí nějak prostě spadnout dolů.
Jau. Takže on mě zabil. Aha, je, ty vole, je. No, tak to asi Necr nepřežil. Cikánská pečeně s bramborama. Že víte, co je tady strašný problém? Že já prostě absolutně nevím, co se tady dá dělat. Já mám, ty vole, je šipky a kontrol k možnosti. A můžu hopsat jak Necr prostě, po sečuánsku. A tady je pavouk, který mě rozmasíruje kompletně na sračky. Takže já nevím, mám... Já nevím, co mám dělat. Já opravdu. Pojď. Jau. Vstávej, vstávej, vstávej. Ne, už jsem napíchlej. Kurňa fix. Tak co mám dělat? To je dobrý, on si se jebne do země. Ale já ho můžu jako vyprovokovat, jo? Pojď. Jo, takhle! On jebnul do země a mě spadla ta pást. A já ti zlomím hnátu, ty hajzle, ty budeš bez nohy. Na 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 na. Pojď, pojď. Tak ještě kousek. Semka to posunu. No, no, pojď. A jsi bez druhé, pojď. Pojď. Pojď ještě kousek. Aha, jsi bez ní. Kamaráde, jsi v prdeli, táhni, vole. Paráda. Paráda, paráda, cikánský baron pokračuje v lese. Jo v lese, na jehličí, cigán se ztratil a už křičí, zabili jsme pavouka, na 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 na. Slide? Kurňa, co to tady zase za... Já jsem něco slyšel! Já jsem něco slyšel, kurňa. Slyšíte to? Cvrlikání tam vzadu. Kurva fix. Hezky, pojď potichu, jdi potichu. Ale to jde pomalu, to nejde rychlejc. Ne, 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 já jsem se zasekl, ne, vypadni! Dělej, dělej ty kurvo, dělej, vypadni, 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 ne, ne. Ne, ne, on mě sní. Ne, on mě zamotal do nějakého šulina, do kokunu. Kakuna, hakuna, matata. Sopel, spermie, fuj. Ach jo. Jo, já se můžu hýbat. Já pokračuju ve hře. Pojď zpátky. Já se můžu rozhýbat? Yes. A už jsem dole jako penis. Hopsající penis. Hop. To je zajímavý. Hop. Hopla. Spacáky. Chodící spacáky.
Tady slyším nějaký žáby, mě ještě zažere nějaká žába. A je, to bude pruser, to bude pruser. Hop, yes, yes. Bože, díky ti za tu spásu. Já jsem to přeskočil. Tak co, skákací spacáky chodící? Tady to bude slide, dívej. Dívej, juuu. Hop, ty vole, já jsem to přeskočil. Nice. Co tady? Pojď, drmí tam ještě, pojď. Jep, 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 jep ho. Ne, zpátky. Až Jesus fucking Christ. Já jsem to věděl, že to na mě spadne. Posraný spacáky. Hop. Zpátky. Spacáky, skákající spacáčky. Co teď? Jo, jo takhle. To ne. To je nějaká hýbající se svině velká, to jsou nějaký chlupatý varlata někoho. Ne. Ah, shit. Já jsem myslel, že ještě kousek popojdu. Ještě kousek. Tak nic. Tak nic, kurva. Pojďme, pojďme. Tak já se napiju piva. Jede, jede, pojďme, pojďme. Hopsaj, spacák. Ne, pavouk za mnou, pavouk. Pavouk, pavouk, pavouk. Dělej, vole, jeď, roztoč tu kulu pořádně. To hajzlu, toč to koulí, teď už na mě hrábe tím chapadlem, vole, teda chapadlem, on nemá chapadlo, má nožky. Pojď, pojď, hop, spacáky. Yes, a už máme cikána tak jako známe. Cikán ve vší kráse. Jak jo. A proč mám... Proč mám pavučinu na hlavě? Normálně kus pavoučího semena ve vlasech. Do hajzlu. Co to je? To je nějaký zombík? Oh! Oběšenec. A už nemám semeno na hlavě. Oni mi vzali semeno. Vraťte mi semeno na hlavu. Snad ne. A jak to mám udělat? Jo, takhle. Dobrý. A hop. Yes. A jsme dál, pokračujeme v našem dobrodružství cikánského království. Uro Males Heterouše Volefera. A co tady, nějaký, to bude jump klasicky jenom, to bude jenom jump, na to jsem expert, na ty jumpy. Jak nic, kámo, to bude větší jump, ojo, čo chybalo. Jste si mysleli, že tady zabijete, vole, fera, vole, v tom, jo? Nějakým tady dřevíčkem, ze stromu. Ani hovno, kámo. O! Tak, tak, co já tady předvádím? Co ten... Oh shit, oh, tak to jsem ne... to jsem nečekal. To jsem kurva nečekal. No počkej, ale... Hop. Yes. Neuvěřitelné. Neuvěřitelné. Pokračujeme dále. Přiblížená kamera, svítící oči, cikánská pleť. To je on. To je ten král. Ne! Nějaký robotický zmrt. Co? To bylo nějaký děcko. Já jsem ho viděl. A jo, on se tady s tím hraje.
Ne. Hop! Na mě si nepřijdeš, kámo. Na mě si jen tak nepřijdeš. Oh! Uf, přeskočil jsem to. Ty svině. To jsou normálně svině, to mají být kamarádi, vole. Dívejte se na ty svině. Oni mě chcou pohřbít. Hop. Hop. Já s váma ještě vymrdám, počkejte. Cikán z lesa, vole. Jste tady takový věci vůbec nenechá líbit. Ale tady je past, já uvidím. Jo! Jasný! Já jsem uviděl a jste mě rozjebala. No nic, tady by bylo pro dnešek vše. Doufám, že se vám video tady od Cikánovi z lesa, mému novému kamarádovi, líbilo. A pokud se vám video líbí, tak nechte názor v komentářích a třeba budu pokračovat příště. Rozhodně zajímavá hra. Zatím čau.